Mezi vlaky vyšší kvality patří například vlaky Supercity Pendolino, Eurocity, Intercity nebo Express. Jako první si představíme spoje Supercity, tedy spoje, na kterých je nasazována vlajková loď Českých drah Pendolino. Supercity Pendolino z Ostravy do Prahy. Náš vlak zastaví ve stanicích Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, kde svou jízdu ukončí. Ráda vám, že využíváte služeb vlaku Supercity Pendolino a přejeme vám příjemnou a ničím nerušenou. Vlaky Supercity Pendolino spojují Prahu s Ostravou a Bohumínem. Jednou týdně také zajíždí přes Plzeň a Cheb do Františkových Lázní. Jednotka Pendolino se občas podívá i do jiných částí naší republiky jako zvláštní vlak na různé akce, jako je například Den železnice a podobně. Vlaky SC Pendolino jsou povinně místenkové, nabízejí ovšem velký komfort a díky systému naklápění jsou nejrychlejším vlakem na trati Praha-Ostrava. Po výjezdu ze stanice dostanete vodu a noviny zdarma. Můžete využít bezdrátové připojení k internetu, palubní portál a nově objednání a donášku jídla z bystrovozu přímo na vaše místo a nemusíte se tak tahat se zavazadly přes celý vlak. Vlak Eurocity číslo 172 Vindobona společností České dráhy ze směru Villach Hauptbahnhof, který dále pokračuje ve směru Hamburg-Altona, přijíždí k nástupišti číslo 2 kolej 3.
Vlaky Eurocity zajišťují rychlé spojení mezi velkými evropskými městy. Jsou sestaveny z vozů první a druhé třídy a samozřejmě restauračního vozu, který je obvykle řazen mezi vozy první a druhé třídy. Výjimku tvoří vlak Eurocity číslo 278-279 Gustav Klimt, který má restaurační vůz řazen za lokomotivou, popřípadě na konci vlaku. Nejznámějšími vlaky Eurocity jsou Vindobona a Hungária. Vlaky Eurocity zastavují pouze ve velkých a významných městech a překonávají velké vzdálenosti. Například vlak Eurocity číslo 172 Vindobona. Z rakouského Villachu vyráží o 5:30 ráno. Na našem území zastavuje v Břeclavi, Brně, Pardubicích, Praze, Ústí nad Labem a Děčíně, odkud dále pokračuje přes Drážďany a Berlín do Hamburku, kam přijede okolo 9:45 večer. Celá cesta je dlouhá 1469 km a trvá skoro 16,5 hodiny. Další zajímavá jména jsou například Jan Jesenius, Slovenská Strela, Jaroslav Hašek, Petrov, Polonia, Comenius, Praha a nebo taková Avela, což je kapitola sama o sobě. Avela spojuje Beograd s Prahou. Na své dlouhé cestě na ní čeká mnoho nástrah a tak je naprosto běžné, že do České republiky přijíždí zpožděná. Výjimkou není ani zpoždění na 200 či více minut, nebo dokonce zrušení vlaku. Jsou na ní nasazovány i 3 srbské vozy. Jedná se o vůz první třídy, restaurační vůz a jeden vůz druhé třídy. No, podle toho to taky vypadá. V některých případech je kvalita tohoto vlaku strašná. To hovořím z vlastních zkušeností, ale dál to rozvádět opravdu nechci. Leo Express číslo 1356, švýcarská kvalita, společnost Leo Express. Vlak Intercity číslo 1014 RegioJet společnosti RegioJet. Mezi vlaky kategorie Intercity patří vlaky soukromých dopravců RegioJet a Leo Express. Vlaky společnosti Leo Express jsou označovány jako vlaky LE a v jízdním řádu jsou vedeny pod názvem švýcarská kvalita. Donedávna bylo možné tento název slyšet při hlášení vlaku. Leo Express jezdí mezi Prahou, Ostravou a Bohumínem s moderními jednotkami od firmy Stadler přibližně od prosince loňského roku a stal se tak třetím dopravcem na trati Praha-Ostrava. Vlaky společnosti RegioJet jezdí mezi Prahou, Ostravou, Havířovem a Žilinou už druhým rokem. Společnost RegioJet jezdí na této trati s klasickými staršími původně rakouskými vozy, taženými lokomotivou. Vlaky společnosti RegioJet zastavují pouze ve vybraných velkých městech, jako jsou například Pardubice nebo Olomouc, a města jako je Kolín nebo Česká Třebová projíždí. Příčinou bude zřejmě konkurenční boj, kde se bojuje o každou minutu jízdy, také to, že menší města nejsou pro soukromé dopravce tak lákavá. Vlaky kategorie Express sice patří mezi vlaky vyšší kvality, ale dalo by se říci, že jezdí expresy, které se za vlaky vyšší kvality považovat dají, a expresy, které vzhledem k vozům, které jsou na nich nasazovány, mají do vyšší kvality hodně, ale hodně daleko. Za opravdové expresy se dají považovat například vlaky z Prahy do Žiliny, jako je například Leoš Janáček, Kysuca, Hutník, Ostravan, Landek nebo Odra. Dále bych zmínil vlaky z Prahy na Břeclav, a to brněnského Draka a Zdeňka Fibicha, nebo Express Helštín z Břeclavy do Bohumína. Dále také samozřejmě D1 expresy a vlaky z Prahy přes Plzeň do Mnichova, tedy pouze 2 páry vlaků ze 4, a to Karel Čapek a Franz Kafka. Ostatní jako Jan Hus nebo Albert Einstein mají dle svého řazení do expresu hodně daleko. Nově jsou na tyto expresy nasazovány rekonstruované restaurační a tzv. Servisní vozy, tedy vozy pro cestující na vozíku vybavený zvedací plošinou, pro cestující s dětmi do 10 let a služebním oddílem pro vlakový doprovod. Dále se můžete setkat s automatickým hlášením ve vlaku, které si můžete poslechnout na videu. Dámy a pánové, příští stanice Pardubice hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 14 hodin 39 minut. Ladies and gentlemen, the next stop is Pardubice hlavní nádraží. The scheduled arrival is at 2:39 a.m.
Následuje stanice Praha hlavní nádraží, kde tento vlak svou jízdu končí. Jménem akciové společnosti České dráhy se s vámi loučíme. Děkujeme vám za využití našich služeb a těšíme se brzy na shledanou. Ladies and gentlemen, we are approaching the station Praha hlavní nádraží. This train terminates here. Thank you for using our services.